Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Opět moc krásný večer, posluchači, diváci, já vás moc zdravím u vysílání Svobodného vysílače, tentokrát teď právě živě, dnes je 15.10., 19 hodin 5 minut a máme před sebou pořad s Miroslavem Zelenkou Vše, jinak zřejmě i budoucnost. Dnes je to 278. pokračování a název nebo dnešní téma je upgrade lidského hardwaru a softwaru. A já již vítám samozřejmě Míru Zelenku ve vysílání. Ahoj Míro, hezký večer. Dobrý večer. Tak Míro, dnešní pořad, to vypadá na docela zajímavý téma, opět, jako vždy, samozřejmě s tebou. A jde o to, jestli toho máš připravený hodně. Ne, není toho tolik. Není toho tolik, takže ne, zase ne. Můžeme klidně říci lidem, aby případně volali na číslo 608 12 14 19 a nestyděli se, jako v poslední době se nějak stydí. No, uvidíme, snad to dnes třeba bude lepší s váma, třeba vás něco vyprovokuje k tomu, abyste zavolali. No a dál můžete samozřejmě i psát na maily a na Skype, nebo Skype, podle toho, jak to kdo chce slyšet, který má název SVCS-vysílání. Takže to je asi tak vše ode mě pro začátek. A já už bych předal Mírovi slovo, aby začal s perličkama, že jo, Míro? Že se nepletu, ano. Budou to perličky. Budou. Tak, prosím, já jsem připraven. Co ty? Jo, taky. Tak, můžeme jet. Takže podle Johna Markse to dnes vypadá, jako by se moderní lidstvo na různých místech světa objevilo zcela nezávisle a že všechny tyto skupiny se vzájemně propojily teprve v průběhu posledního tisíciletí. Prý to dokládají data genetiků. A nakonec velmi důležitá informace pro nás všechny. Stále více vědců se nyní distancuje od klasické verze darwinismu, neboť vše ukazuje na takzvaný inteligentní design uvnitř obecného přírodního systému, který má jednoznačně kreativní původ. Zkus to nějak přiblížit lidem. No, tam je právě to, co se mi jako na tom zdá velice zajímavý, že teda říká, jako by se moderní lidstvo na různých místech světa objevilo zcela nezávisle. Mm-hmm. Což souvisí s tím, co říkám, samozřejmě zdaleka nejen já, a to, že my jakožto lidstvo, že jsme imigranti, že tady nikdo není, se nevyvinul na této planetě. Mm-hmm. Jo, že sem přišla velká imigrace bílé rasy, praslovanů, pak tady byla imigrace rudé rasy, žluté rasy, černé rasy. Jo. A pak se tyto skupiny vzájemně propojily teprve v průběhu posledního tisíciletí, ale že to dokládají data genetiku. Předtím neustále se tvrdilo, že jsme z jedné africké matky. A najednou už to tak úplně není. No naopak, tak jde o to, kdo, že? Tady bude víc zdrojů. To ne, tak to jasně. Ale stále více vědců se nyní distancuje od klasické verze darwinismu, že jo? Mm-hmm. Což je pravda. To není první informace tohoto typu, co zde říkám, ale já tam hlavně ta věta, kterou považuji za nejdůležitější, jako by se moderní lidstvo na různých místech světa objevilo zcela nezávisle. Ono to není jakoby, ono se objevilo, protože to byly imigrace. Jo? Mm-hmm.
Žlutá rasa šla tam do Asie, černá rasa do Afriky, červená rasa do Jižní Ameriky, bílá rasa byla v Hyperborii, pak se posunula tady do na Sibiř a do Evropy. Takže to je jako velice zajímavé, že už to pozvolna, můžeme to třeba tomu říkat, že se podlamuje ta informační bariéra, doufejme. Pak mě ještě zaujala jedna věc, jak jsou ty informace, které dostáváme, jak jsou filtrovány. Jo? Darwin, o Darwinovi se říká, že vymyslel teda Darwinovu teorii, že jo, darwinismus, nebo byl na počátku, a že to je jeho hlavní dílo, ale o jiném díle se vůbec nemluví. O Darwinovi. Ale Darwin si myslel, že rostliny nejsou nemyslící automatická stvoření, ale že jsou to vysoce složité a vnímající organismy. A proč to se nikde neučí ve škole? Pokud bychom to měli brát podle toho vlákna DNA, tak třeba myslím, že pšenice má, si říkali, asi 10 000krát složitější strukturu než lidská DNA, jo? A že na konci snad 12 vláknová. No ale podstata je to, že o Darwinovi víme o jeho teorii evoluce, ale nic se nikde nemluví o tom, že on označoval rostliny jako vysoce složité a vnímající organismy, to zná inteligentní. Jo? A já to právě chtěl demonstrovat na tom vláknu DNA, víš, Míra? To jsem to tak říkal. No jasně, ale myslím, že podstata je to, že prostě nám selektují to i od těch takzvaně uznávaných vědců, jakože Darwin byl vysoce uznáván, tak nám to selektují a pustili nám z něj jenom to, co chtěli, ale to, co se v dnešní době už začíná potvrzovat, to už se o tom mluví, o tom, jak ty stromy, myslím, jsem to o tom tady mluvil minule, jak jsou v perličkách, jak jsou to skutečně mají jejich, jako bych řekl, mentální procesy jsou na vysoké úrovni, že rozpoznávají je kolem sebe, dokonce spolupracují stromy v lese a rostliny. Jo. Takže jsou to, přestože nemají, co nemají? Nemají mozek. Nemají žádné nervové buňky, které by mysleli. A oni stejně cítí, myslí a jednají. Jo. Vypadá, jako to kdyby znamená, opravdu ten rozum doklad... a cit nebyl v tom mozku, že to tak vypadá? No, ale ono to tím pádem to nahrává tomu, že vědomí není v mozku, že no, jo? No, teď to o tom mluvím. Ano, že to vědomí, říkám. Že všechny věci, všechny bytosti, nebo všechno jsou bytosti, že všechno je vědomí, všechno má vědomí. Jo? No, ale to už nám od Marxe nepustili. Darwina. Tak teď na to koukám, jak jsem mluvil o tom DNA, tak ne 10 000krát, ale 5krát větší je to DNA u obyčejné, hloupé filozofka pšenice, než má člověk. Takže proč asi by to tak bylo? Čemu to je nutné? No, na to se ptejme. To nikoho nějak nezajímá, že? To je zajímavé. Někoho to asi zajímá, že to uveřejnil. Ale... No tak oni se snažili rozluštit tu DNA pšenice, až no, teď jasně. Na to přišli. Na člověku přišli dávno, když to tady na to přišli. Ale teď se ptejme, proč je tak složitější to vlákno DNA u rostlin, většinou u rostlin, jo? To nejenom u pšenice, ale u všech rostlin je patrně složitější než u člověka. Proč? No, to musí mít nějaký svůj důvod asi. No. Tak. Je to zvláštní, protože... Je to zvláštní, že? Ne, tak přece jenom já nepodceňu ani pšenici, že jo? Ale přece jenom mi člověk připadá jako složitější než ta pšenice. Tady to je takový obrázek, tam šoupnu, když už si tady na to narazil, já to zkusím ho najít. Ono mi to zase tam asi nepůjde přišoupnout do vysílání, ale já to zkusím takhle. Vydrž chvilku, tady je porovnání velikosti genomů, jo? Což jako je fakt zajímavé, proč vlastně tyhle ty
A, tak ještě chviličku. Proč? On to není skoro celý, ale si je porovnání velikosti genomu. Já tě to zkusím pustit taky, aby si se na to mohl mrknout ty, ano. Vidíš, bys to tam měl mít. Počet písmen dědičného kódu v miliardách. Takže tady vidíme, a to ani nevím, co je tady to první, to je nějaký... No, nevím. Ne, ještě předtím je něco. Aha. Nějaký jako oblouček. Já nevím, co to je si. Mm. No, to je jedno. Pes, myš, kráva, člověk a obrovská, obrovská pšenice k tomu, nebo respektive. No. Takže tady vidíme, že to, jestli příroda nedělá nic zbytečně, nadarmo a nesmyslně. Je to tak, Míro? Vždycky to má nějaký význam. Ale tak on i stvořitel se může plést. No, to je sice možné. Může dělat chyby. Že se může plést, ale řekněme, příroda nedělá nic zbytečně nebo nic, co by nemělo nějaký význam. Takže tady opravdu něco nehraje. No, ale na to snad třeba ještě přijdou naši vědci. Tak. Třeba zjistí, že pšenice je chytřejší než my. No jo, no. Tak jo. Dobře, tak já budu pokračovat. Americká firma Johnson & Johnson má zaplatit 8 miliard dolarů, 188 miliard korun odškodného muži, který tvrdí, že nebyl varován, že lék na psychiku může způsobit růst prsou. Rozhodl o tom soud ve Filadelfii, informuje BBC. No, jsme tam. Já jsem jenom chtěl poznamenat, kolik procent českých mužů by si klidně nechali narůst prsa, kdyby dostali 8 miliard dolarů. Ty už to bereš trochu obráceně, ale já zase, mě to zase no připomnělo tu známou. 8 miliard dolarů, jako... Jasně. Klidně můžou ta trochu... Operace na odpreparování bude dost laciná, že jo? Ve srovnání s 8 miliardy dolarů, ale mně akorát to připadá neuvěřitelný. Tam, kdyby se přihlásilo 100 takových lidí, tak Johnson & Johnson končí. No tak, ale oni se začnou hlásit samozřejmě, ne, pokud tam je precedens, funguje. Jak můžou dojít na částku 8 miliard dolarů? No tak asi měl dobrý právník, jak se říká, no, což je zase další pruser jako blázen, že? Protože... No tak když jde o 8 miliard dolarů, tak to se dobrý právníci vždycky najdou. Vždycky najdou. Což je zase průšvih, protože jestli se právo opravdu ohýbá podle toho, jak který právník dostane zaplacený a jak je dobrý, tak to je tak fakt hodně, hodně, hodně špatný, protože na to by to nemělo mít absolutně žádný vliv, podle mě teda, na to, jestli je dobrý právník nebo ne. Jo? V které společnosti by to takhle fungovalo? No, to už od dobříma asi funguje. No, mě to pořád připomíná ten skoro až for o tom, jak vyhrála u soudu, že jo, ta ženská, která zažalovala taky výrobce mikrovlnné trouby, že nebylo v návodu, že tam nesmí sušit psíka, že jo, malýho. No. Jo, tak ona ho tam dala, on jí patrně vybouch nebo něco, tak zažalovala no, to. No, ona se mu uvařila krev. No, tak se může stát, že explodoval, že. Jako když dáš do vejce nebo něco uzavřeného, jo, co to. No, tak v tu chvíli prostě ona to vyhrála, no, protože oni to tam napsali. Podle toho teď máme ty různé návody na různé výrobky. Jo? Tam je, to je knížka jako blázen, ale o návodu na tom, jak se má používat to zařízení. Ne, to jsou jenom není. Bezpečnost. Ano, to jsou jenom bezpečnostní, no, takže jediný, co člověk najde, nejlépe to je nepoužívat, aby se tím pádem se nic vám nemůže stát. Jo? Tak asi tak, jo, to z toho potom vyplývá. No, nic. Jedeme dál. Je to síla, no. Je to síla, kolik lidí vlastně svým způsobem je mylně informováno o těchto negativních příznacích na různé léky. Ano, že je to doporučováno lékaři, že prostě tento preparát berte a šmitec. Nikdo neřekne, jaký to má negativní účinky. Každý si může přičíst příbalový leták. Každý si může přičíst příbalový leták, tak. A je to. A běda, jak tam není, že to třeba má vliv na zvětšování prsou, tak u chlapů.
No, tak bohužel za chvilku budeme mít leták přes... U nás by ale asi nikdo 8 miliard dolarů nevysoudil. Ale já, to už není podstatný, jo, si myslím. U nás by vysoudil tak 8 tisíc, kdyby měl sebe lepší právo. to si myslím, že není podstatný, to jenom svědčí o nesmyslnosti veškerých těchto prostě soudních procesů tam v Americe. No, bohužel to k nám jde taky, takovéto věci, a o výši se vůbec nemusíme bavit. Jde o nesmyslnost těchto procesů. Ano? Tady se vůbec nepředpokládá totiž, že člověk má nějakou inteligenci u těch Američanů. Tam se předpokládá, že jsou to úplně pitomci, že jim tam musí napsat úplně všechno. No a jestli to chceme tady mít taky, no tak prosím, pokračujeme. Pokračujeme, kamarádičku, jsme se s nima, přibírejme jejich moresy, budeme taky tak vypadat potom za chvíli. A... Narostou nám prsa. No. Prosím. Nám 8 miliard nikdo nedá. Pravděpodobně. Míro, máme tu telefon, takže ano. Já jsem říkal, že vezmu telefony, no tak, ano, ano. Tak to vezmu. Takže hezký večer. Kdo pak nám volá? No, pane Hlávka, to snad poznáte vás z Plzně. No, ale... nepoznám, no ale až teď to vím už. No, tak prosím. No, ale já bych tak nějak s váma polemizoval s těma právníkama, protože podívejte se, jak právníci jsou chudáci některý, hlavně u nás. No, boleť ne. Protože, no podívejte se na to mýma očima. Takový Adler vyhrál ČSSD. Lidový dům nedostal nic. Nakonec jenom narazil na naše soudy a na nějakou neschopnost, já nevím. Takže to jsou hrozně, to je prostě skupina, která je prostě pomalu u nás odepsaná. Dobře, to je opravdu zvláštní pohled na věc. To není Amerika, my nejsme Amerika. No, zaplať pánbu, jo, protože až to bude tak jako tam, tak potom teda to teprve co si teda zažijeme. Ale to s tím vůbec nesouvisí, s tím dnešním tématem. Jenom taková perlička. Dobře, díky, no. Václave. Hezký večer. Hezký. Tak, Míro, můžeš pokračovat dál. Jenom k tomu, že to byl můj spolužák. Kdo? No ten o něco byla řeč teďko. Jo, ten jak se jmenoval? Teďko mi to utekl. Myslím, že Altner. Altner, jo. To byl tvůj spolužák, přímo si s ním studoval na tom. A o této kauze jsem se s ním bavil, jsem ho potkal jednou na ulici. No. Ale to už je, já nevím, 15, tak možná ještě více. Něco málo říci, možná, že by to některé lidi mohlo zajímavit, jaký na to měl on názor. Já už to ani nepamatuju. Fakt ne. On mi jenom říkal, že se soudí o nějakou strašnou částku, tak jsem mu popsal štěstí, ale ani jsme si, myslím, nebavili o nějakých detailech. Jo. Jenom, že shodou okolností říkám, že jsem ho znal, že to byl spolužák, kterým jsem se potkal a o této situaci jsem se s ním bavil. No. Já si myslím, že ta částka, ať se soudil o jakou chtěl, tak ta odměna je značně, ale značně přemrštěná a že opravdu si myslím, že takhle ne, to je velmi špatně. No, dobrý. Ne, pořádku. Tak to já nechci, samozřejmě to je částka nesmyslná, ale já mám pocit, že on mi tenkrát říkal, že byl ochoten se s ním domluvit asi na 20 milionech, jo, nebo něco takového. Pomeňme, jestli to je přiměřený, ale... I to je trošku moc, si myslím, protože já si myslím, že to není adekvátní vydané energie za tu, protože vše by mělo probíhat směnou, že jo? Přiměřenou směnou, energii za energii. Jestli on vydal tolik energie za to, co mu mělo, co žádal ve formě peněz, budiš, ale nevěřím tomu, to není prostě v lidských možnostech vydat tolik energie. Ano. Já bych se, Pavle, tě zeptal, jestli víš, v které společnosti žiješ, když takhle uvažuješ. Co pak tady v téhle společnosti je někdo odměňován nebo získává finance podle té energie, co vydal? Co ty, co vydělávají ty miliardy, jo? Ty myslíš, že dřou
denně 48 hodin. Samozřejmě, že ne. Opodstatňuji jenom nesmyslnost takovýchto příjmů a odměn. To je ve všem. Takže já neříkám taky, že tato společnost je v pořádku, naopak. Jo. Já jenom říkám, že by to mělo být přiměřený. Jo. Peníze jsou taky energie, s tím na tom se shodneme, že jo. Takže jestliže na to vydám nějakou svou energii, své znalosti, své schopnosti, tak bych za to měl adekvátně přijmout, ale nemyslím si, že vydá víc než nějaký takovýto právník nebo nějaký politik, že vydá víc energie než nějaký otrok, když to tak řeknu v uvozovkách, u pásu, že? Já si myslím, tak, že to je úplně stejný. V zákoníku práce kdysi bývalo za socialismu, že odměna má být podle množství kvality a společenského významu vykonané práce. Vykonané práce, přesně tak. To bych jako podepsal i dneska. Bohužel, dneska je to přímo zakázaný něco takového. Do určité úrovně se to o tom takhle dám. Protože dělat něco pro společnost, ano, je prostě skoro trestný čin dneska, protože dneska se tento systém v první řadě hovoří o tom, že máš pracovat pro sebe. Jo? A nejlépe se dělá pro sebe na úkor druhého. Že? To je úplně geniální myšlenka. A ten, kdo ty možnosti, sílu, moc má takovou, no tak to plně využívá. A to je ten problém toho dnešního prostě systému, toho dnešního prostředí. Ano, takže my se musíme vyvázat z tohoto prostředí a nastavit prostředí jiné. Jinak to s tím nikdo nic neudělá. No, nic. Tak trochu budu pokračovat. Náměstek ředitele Národního muzea Stehlík má k osvoboditeli sovětskému maršálu Ivanovi Koněvovi otevřeně záporný postoj. V pořadu pro a proti Českého rozhlasu vyjádřil také lítost nad tím, že český národ nemá jednotný postoj ke komunistickým dějinám naší země. Mrzí ho, že česká společnost má různé názory. No. A asi ho štve, že ne všichni Češi odsuzují vlastní nepříliš vzdálenou minulost. Ono ho mrzí, že všichni nemáme stejný názor jako on. No, vidíš to. A to otevřeně prohlásí náměstek ředitele Národního muzea. Teď tě to povídám, kam jsme se dostali. Teď jsem o tom před chvilkou mluvil. V jakém prostředí vlastně žijeme. Ano, je to tak, bohužel. Je to tak. Je mi líto, je to tak. Tak. Podle dat Ministerstva zdravotnictví v roce 2012 žádalo o změnu pohlaví pomocí chirurgického zákroku 13 lidí. Minulý rok, rok 2018, jich bylo 125. To znamená 10x tolik. Letos ke konci července oni zatím požádalo 65 lidí. O operaci žádají častěji ženy, které se chtějí stát mužem. Mě by zajímalo, čím to je. Asi myslím, že to je tou propagandou, která se kolem toho rozvířila. Víš, co je na tom ale nejhorší, Míro? Že toto je placený pojišťovnou. Toto je placený pojišťovnou. No, když je nějaký problém velký, co se týče dětí a podobně, tak se na to sbírají víčka. Ano? Takže taky další věc, jak to dneska funguje. A čím si myslíš, že to je? No, je to tím prostředím, které je nastavené. Kdyby takto nebylo nastavené prostředí, nebudou se takovéto ohavnosti dít. To je vše. Tak. Anglikánská církev se přiřadila k zástupu těch, kdo požadují zákaz volného proje kuchyňských nožů, protože se jimi páchá čím dále více násilných zločinů a vražd. Tak já nevím, jestli budou kuchyňský nože na poukaz, že člověk bude muset projít psychiatrickým vyšetřením, že s ním nechce někoho zabít, ale pracovat v kuchyni. To bude dobrý teda. No, opět, hele, pořád je to o stejné věci. Tak to je nastavený systém, prostředí, společnost. Tak to jsme si nechali nastavit tento systém.
Pořád je to o tom samém. Když tak vybíráš pořád různé jiné perličky, ale přitom je to o stejné věci pořád. Dobrý, povídej dál. Tak, aha. Jsi čekal, že se ještě víc rozpovídám, ano? Tak ne, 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 ne. Tak prosím. Byl jakýsi seminář, nebo jak to mám nazvat, nebo schůzka s radou pro Radě České televize a s ředitelem České televize. A tam byla otázka. Poslanec, pane generální řediteli, informoval jste o svém střetu zájmu Radu České televize, protože pan generální ředitel má spolu s manželkou firmu, která dostává zakázky od České televize a má tam také zdarma reklamu ve vysílání. Ano, ano, ano. Generální ředitel České televize odpověděl, ano, Radu České televize jsem ovšem informoval. Poslanec, pane předsedo Bednáři, jako předsedo té rady, ano. Informoval pan generální ředitel Radu České televize o svém střetu zájmu? Předseda Rady České televize Bednář. Rada České televize o této skutečnosti nebyla informována. Poslanec. Ředitel České televize tvrdí, že rada byla informována. Předseda rady tvrdí, že rada informována nebyla. Je zjevné, že zde někdo lže. Předseda Bednář. Nepamatuji se, že bych tvrdil něco jiného než pan ředitel. Oni si pak z nás dělají legraci všichni. Říkám zase, prostředí, jaké tu funguje. No jo, ale jak oni už pak musí vypadat jako úplný šašo. No on to nepřijde. On řekne, že ale... nebyla, ten řekne, že byla a opravdu řekne, nepamatuji se. A nebo možná, že má Alzheimera, jo. Že ne, si už to nepamatuje. Moment, vydržte chvilku na telefonu. Míro, je to asi tak, že prostě ono jim to nepřijde. Oni si myslí, že to je normální. Chápeš? Prostě tak to je, no, tak to je, takhle je nastavený dneska systém, ale takhle funguje ten, to prostředí. Ten telefon, já už jsem ho vzal, ještě ho teda pustím do vysílání. Takže hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Hezký večer, u telefonu Dvorský, já jsem se chtěl zeptat pana Zelenky, možná to byla taková hloupá otázka, ale chtěl jsem se zeptat. Asi ne, jako byla teď, jak říkal Míra Zelenka o té Radě České televize, tak hloupá být nemůže, prosím, tak směle do toho. Chtěl jsem se zeptat, protože nemám koho se zeptat, ohledně prány, čím to je, že ji vidím často, jestli to funguje tak, že co... jestli se otvírají oční čakry víc, nebo já nevím, jo, protože kohokoliv se zeptám, komu trošku můžu důvěřovat, tak nevidí, o čem mluvím. Neznají to, nic takového nevidí. A vidím to jenom já a mojí přítelkyně dcera 20-letá, jo. A chtěl jsem se zeptat, čím to je, je mi 45 a vidím to posledních asi 5 let. Já se jenom zeptám, Jiro, než odpovíš. Vy to vidíte a ta dcera, jak říkáte taky, nezávisle na sebe a popisujete to oba dva stejně, nebo každý to vidíte trochu jinak? Ne, je to úplně stejný. Abych řekl, popište nám teda, jak to dobře, podle vás vypadá. Dobře, abych řekl pravdu, tak to začalo tím způsobem, že mám dceru, který je 9 let, a když byla malá, jsme byli na vycházce v zimě a hodně mrzlo a já jsem si myslel vlastně celou dobu, že vidím jakoby, jo, víte, znáte ten pohled, jako když je hodně mrzne a trošku, ne, jako když hodně mrzne a trošku padá jako sníh, jo, takový ty třpitivý, jakoby vločky, jo. Mm-hmm. A já jsem si myslel, že vidím tohle, jenomže já jsem to viděl, i když jako už velký mrzy nebyly, viděl jsem to, už začalo jaro a vlastně celý rok. A vlastně teďko to vidím kdykoliv chci. Do slova a do písmene, jo. Jako je tam určitý pohled rozprostředního zraku a musí se ten pohled naučit jakoby praxí, jo. A teďko to vidím vyloženě, kdy chci, jo. Ale nevím, proč to vidím, jo. Kohokoliv se zeptám, takhle v práci nebo známých, nikdo neví, o čem mluvím a ani už o tom radši nemluvím, protože pak mám pocit, že si myslí, že jsem blázen, jo. Ale já bych se zeptal ještě,
Vy to vidíte, jak je to všude v okolí, jo? Ne, že by to proudilo ano, do člověka. Ano, ne. Já to vidím jako všude, no. Já když vím, jo, jako chci, jo. Já se vám vůbec nesmiju. Můžu vám říct, že já jsem to viděl taky kdysi. Taky, jo. A pak, víte, kdy to přestalo? Ne. Když jsem si šel, nebo když mi měřili oční tlak, já měl vysoký oční tlak, a když potom jsem sundal, tak to přestalo. Ale já mám brejle, jo, celoživotně. Jo, no, to není podstatný. Jde o tu sítnici, jo, že tam je velký tlak a že tam prostě vznikají dle toho nějaké takovéto věci. A já jsem přesně takový ty hvězdičky, jako takový ty... Jako... No, já tomu říkám jako hlavička od špendlíku. No. A jako se to tak nějak jako... Kmitá. Komíhá, tak, no. Tak a jako... máte takhle, ještě takhle, vypadá to trochu jako když mží, že jo? Jako když co? Mží. Když mží jako. Ne, to ne, to ne, neřek, to je, ano. to ne. To vypadá jako hlavička od špendlíku velikosti a ono to různě kmitá a je toho miliony. No, je to vlastně, to je zaplavený celý prostor. Víte, co to je? To vám snímá ta sítnice jakýsi šum. Ano, já ono nemyslím se to si, takhle. Že by to musel být. Já, no, já mně si se to nemyslím. Takhle jevilo tenkrát. Takhle, jo? Já jsem si o tom koupil i knížky a oni to tam takhle popisují, že to je vlastně životní energie prána. Že jo? To je možný, já to viděl, když jsem měl vysoký oční tlak, jo, v očích vysoký tlak, tak jsem přesně tohle to viděl. Prostě takový zlatostříbrný, takový prostě... Já vidím jenom stříbrný. Teda, nebo stříbrný, no, to je celkem jedno, ono asi záleží. Podle mě je to šum prostě, je to šum, který jde z té oční sítnice no, díky tomu vysokému tlaku. Zase podle těch knih, co tam popisují, tak tam vlastně píšou, že to je životní energie. A teď necháme na to reagovat Míru, jak to vidí on. No, já to taky občas vidím a já mám měřený nitrožilní tlak jako nízký. Takže ne, nemluvím o tlaku normálním, ale oční tlak. No, očním tlak, já mluvím o očním tlaku. Sítnicový tlak, jo. No, měřili mi tlak několikrát, vždycky jsem uměl nízký. A taky to občas vidím. Je to podobný. Jo? Já vždycky si říkám, co to je, protože mi to zdá divný, že tam něco vidím. Takže jsem to taky několikrát viděl. Já nevím, jestli bych to nazval prána. Je to prostě energie. No? Je to možné vidět. Jo? To, já si nemyslím, že je to něco tak zvláštního. Neviděl bych to jako žádný defekt, naopak. Takže já si myslím, že to je prostě určitá citlivost na jako spíš jako mimosmyslové vnímání, které my ale dostáváme přes ty oči. Jsou lidi, co vidějí auru, že jo? No, ty jsou prostě jenom citlivější než ostatní. Někdo vidí auru, většina lidí nevidí. Každý druhý člověk podle mě je schopen vidět tu auru, takovou tu, jenom takovou tu světlou, takovou tu, která je kolem obrys, kolem těla. To vidí skoro každý. Vidět tu barevnou auru, na to už se potom jako větší schopnosti, ale dá se to trénovat. Takže já si nemyslím, že by to u vás bylo něco úplně mimořádného, taky si myslím, že děti to vidí. Problém je v tom, že děti... Moje to vidí, ano. No, ale tam je, u těch dětí je to, že oni netuší, že ty ostatní to nevidí, takže jim to nepřijde zvláštní, tak se o tom ani nebaví, že? Jo. Díváte se na televizi, nebo se nedíváte na televizi, vy co voláte, pane? Ne, nedívám se na televizi. Nedívám se na televizi. Já bych vám tam zkusil pustit něco, ale to nejde. Co tak ale vypadá? Já jenom tomu dodám poslední jako takovou sumku. Někdy to vidím tak intenzivně, že mě to úplně obklopí a já se cítím vyloženě v tom středu a normálně nastavím no, ruce před sebe, dlaně a já normálně vidím, jak mi to protéká skrz dlaně. To je hezký. Ano. Já to teda vidím jenom venku, já to nevidím jako v místnosti. No já to vidím taky jenom venku, jo. Taky jenom jo, venku. Taky, a jo, jasně. Jo. Místnosti a to musím, nevidím. Musím se podívat do oblohy, kde není jakoby slunce, ale kde je podklad jakoby tmavý. Ano, to je stříbrný. Ale je to opravdu hodně, co vidím intenzivně. A po chvilce to vidím vlastně všude. No. Úplně. Buďte rád, to je dobrá věc.
Jak říkám, já jsem si právě říkal, že se vás na to zeptám. No. Jak říkám, tím, já, nebo... zkuste si nechat změřit ten oční tlak, ty sítnice. No já chodím každý dva roky a zatím teda jako nic mi doktor neříká, jako, že by tam bylo něco jako špatně. No. Já jsem přesvědčen, že oční tlakem to skutečně není. Já si myslím, že jo, ale to je jedno, to každýho záleží. No ne, takhle, když to vidím já, volající to vidí taky a máme dobrý ten oční tlak, tak... Já už taky mám teď dobrý, ale abych pravdu řekl, počkej, mi to někdo volá po Skype, ještě já ho vezmu. Jo, tak děkuju. Můžete zůstat, jestli si chcete. Ne, to už musím na skrnu. Tak, já zkusím ještě vzít volající na Skypeu. Halo, halo, slyšíme se? Je. Halo? No, slyšíme se, halo. Dobrý večer, já si vás stlumím, já zdravím toho pána přede mnou. Ano. Jenom jsem chtěla potvrdit, že já vlastně vidím to, co on říká, takové kmitající zlaté, žluté body v prostoru. A je to hlavně kolem vodopádů v přírodě, nebo kde je hodně negativních iontů. A já si myslím, že je to prána a já to vidím stále. A nemám problém s vnitroočním tlakem. Taky říkám... otázka, jestli tomu budeme říkat prána nebo jinak, to je jedno. Právě. No, prostě je to energie. A ty body tak běhají prostě doleva, doprava, nahoru, dolů, tak živě a když jsem v přírodě, tak jich je více. Ano. Já to vidím jenom v přírodě teda, no. Já je vidím i doma. Doma ne teda. Tak ono to je za určitých okolností, nebo vy to vidíte pořád, jo? Pořád, i když třeba... Já musím podívat tak jako jinak, tak jako rozostřeně a vidím to vlastně pořád. Třetí okolo. A co když zavřete oči? No, když zavřu oči, tak to nevidím. Nevidíte to skutečně? Ne. Zkuste to schválně, když soustředit se, jestli to nevidíte, i když máte zavřené oči. Zkuste no, to vím určitě, že ne. Zkuste to já někdy, trénuji přece jenom. Vizualizace a meditace a to jsou jiné věci, co vidím tím vnitřním zrákem, ale když zavřu oči, tak tu pránu prostě nevidím. Dobře, zkuste to jenom pro zajímavost, ano. Jo, možná, že vám to přijde úplná hloupost, ale ono to většinou člověk vidí, i když zavře oči potom. Takové ty hvězdičky a všechno možné. Tak zkouším. Dobrá, tak děkuju fajn. Děkuju a budu vás dál poslouchat. Děkuju, hezký večer. Naschledanou, hezký večer. Tak, já bych se posunul dál. Posuneme se dál, ano, od prány a od hvězdiček. Tak, tohle je taková perlička, no. Dostal jsem e-mail. Dnes jsem dostal od paní XY na vás doporučení a za domácí úkol vám mám napsat a požádat o pomoc. Tímto mailem vás, pane Zelenko, žádám o pomoc. Podpis. No, to je dobrý, ne? Ty nevíš, o co tě chce žádat? Jak? Jak to, že to nevíš? To všichni tady ty léčitelé ví úplně jasně. Napojí se, už já to ví. Já nejsem jasnovidnej, no. No jo, no. A to musíš říct, protože ty to víš, jak je to s těma návodama. Stále to říkám, že jo. Tak, byl si požádán o pomoc, tak super. No tak teď jsem si asi trochu nadrobil, protože jsem měl pořád na cestách k sobě, tam jsem promluvil při sedlicích, tak už jsem asi zavalený. Jo. No. Tak je to super. Tak teď jsem dostal nějaký dotaz. Já se v současné době hýbe společností úmrtí pana Karla Gotta není snad bytosti, která by se to nějak nedotklo. Mě se hlavně dotkly některé vyjádření. Ale... Mm-hmm. Četla jsem, že googlování přečil amerického prezidenta Trumpa. Karel Gott měl svá léta, ale stejně si mi honí hlavou spousta otázek. Třeba to, že takovou nemoci nezaslouží, to mohl být ještě nějaký čas, jak pro nás, tak hlavně pro své dcery. Je možné, že je to tím, že své zdraví odevzdal systému a že se nikterak nešetřil a neodpočíval, zkrátka jel na plné pecky, až to jeho organismus nevydržel, anebo jak víme, pouštěl zakázané informace o fungování tohoto světa a to se nesmí. Zdali je možné, že by se oni v uvozovkách na něj energeticky napojili a fakt mu přivodili rakovinu, anebo to byl plán duše. A nebo ze všech těchto informací a transformací hrabe. Jak to cítíte vy? Mm-hmm. Pan Hlávka měl samostatný pořad o
Karlu Gottovi, kde se říkalo, že prý při odchodu z tohoto světa duše Karla Gotta říkala, že je anděl. I tomu by se dalo věřit, že Karel Gott byl nebo je světelná bytost. Už to jméno ho k tomu předurčilo. Co tomu říkáte a jak to cítíte vy? Můžu? No, jasně. Protože jsem tam byl jmenován, teda, jestli to nespletla, nebo kdo to psal. Ano, to bylo v jednom pořadu, myslím, že v interakci, kde jsem jako... Nevím, že by někdo, nějaká duše říkala, že byl anděl. To jsem já teda osobně určitě neřekl. Já jsem tenkrát říkal, že nám zemřel nebo odešel nám Bůh. Tak jsem to cítil, ano. Odešel nám Bůh jako obecně. Odešel nám Bůh, nikoliv God jako Bůh, ano. Ale Bůh. Čili, jestli to někdo vyvodil, že jeho duše byla Bohem nebo andělem, to nevím. Takhle jsem to cítil já. Toť vše. Nic k tomu nemůžu, výjimečně k tomu nemůžu nic říct, protože to se těžko nechá nějak opodstatnit nebo takzvaně okecat, jo. Nevím, tak jsem to cítil. Toť vše. Aby bylo jasné. Já se vyjádřím tím otázkám. Ano. Nemyslím si, že by na něj energeticky napojili a přivodili mu rakovinu, protože kdyby to chtěli učinit, tak už to učinili dávno. Proč by čekali až tak do pozdního věku? Jiná otázka je, jak dostala rakovinu, že ho začali léčit, že ho vyléčili ho z rakoviny, že jo? No. Svým typickým způsobem. Jo, takže to... daleko pravděpodobně viděl, že to byl plán duše. A já si myslím, že on, že Karel Gott si tady svůj už jako úkol splnil v tomto plánu. Je zajímavé, jsem četl asi od 3 lidí, kteří tvrdili, že Karel Gott se s nimi přišel rozloučit. No, dobře. Jako po své smrti, no, tak mám pocit, že to byli lidi, u kterých Karel Gott ani nevěděl, že existují. No. Je to není špatné tvrdit. Ale jeho duše o nich mohla vědět. No, dobře. Ne, tak já netvrdím, že to je nemožný, že to možný je všechno, že jo. Jestli byl anděl, no tak já si nemyslím, že by byl anděl, ale určitě nějaká bytost to byla. A teďko nemyslím, že by to byla jako vysoká. Já nepochybuji o tom, že to byla vyšší bytost. O výšce bytosti asi je velice problematické hovořit kdykoliv a o komkoliv. Ale nepochybuji o tom, že to byla vyšší bytost. Ale nemyslím si, že by to byla dána jeho hlasem, ale tím, jak se choval celý svůj život ke všem lidem. To signalizovala, že byla vyšší bytost. Mm-hmm. Takže světelná bytost. No, co to je světelná bytost? Světelná bytost je ta, která už se podle mě neinkarnuje, takže to si myslím, že nebyl. Světelná bytost. Vyšší bytost, ano. Tak to je asi vše, co bych tomu řekl. Tak. No, tak jo, jsme na konci těch perliček? Nebo jsme na konci perliček, ještě bych jenom řekl nějaké organizační věci. Určitě. Příští diskuzní setkání se bude konat 6. listopadu v restauraci Free Solo, je to na mých stránkách. Seminář zdravotní a životní potíže se bude konat 17.11. v Ostravě, 1.12. v Olomouci a seminář umění žít a milovat 27.10. v Ostravě Porubě. Přednáška na téma naše role v současné době. Ono to bude tento téma jen takový námětový, protože tam hlavně se jedná o diskuzi, odpověď na otázky, které ty lidi budou zajímat. Tak ta bude 18.10., což je tento pátek od 6. v Hradci Králové. Bližší informace k jednotlivým akcím jsou na stránkách Potkali se. Stačí zadat do Google Potkali se. Tak, to je asi všechno. Takže... Já se jenom zeptám,
ta restaurace u papežů, jak to tam je? Funguje to, Míro, nebo nefunguje? Nefunguje. Nefunguje. Víš to určitě, že v současné době, že nefunguje, ano? No, bohužel, protože jsem tam chtěl udělat seminář, protože tam byly ideální prostory nahoře, na oběd se mohlo se jít dolů, ale ve vedlejší hospodě tvrdili, že to zrušili z toho důvodu, že tam mají nějaký projekt a že tam chtějí postavit nějaký činžák, nějaký bytový dům. Dobře. Tak jo, to jenom tak jsem chtěl vědět z určitých důvodů, který tady teď nebudu říkat. No, mrzí mě to, protože to tam bylo fakt docela dobrý. Mm-hmm. My jsme tam byli spokojení. No. Není. Dobře. Tak jo, dám v hlubinách duše, anebo první inkarnace na zemi, Míro. Co si vybereš z toho tentokrát? Ta byla nedávno, ta první inkarnace. Jo. No. Tak jo, takže v hlubinách duše dáme. A vy se koukejte, vážení diváci, teda, protože teď je to speciálně pro diváky, opět na obrázek, který tam šoupnu, a napište mi, co je na něm. Jsem si vzpomněl, jak o tom mluvil Verich. Tak ještě jednou, tak povídej. Verich, že některá divadla jsou spíš dividla, protože se diví, že tam přijde divák. To říkal Verich. Ano. Tak jo, takže ještě jednou, jedem. Když jdeš do hlouby své duše chlouby, vše se tam může stát. V hlubinách duše nic nezní hluše, tam nemusíš se bát. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí. Zrak rovnic se obrací, vidíš na druhý břeh. Jen se tak dívej a nebuď línej, obrazům smysl dá. Obraz tvé duše, jak výstřel z kuše, může změnit tvůj řád. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak rovnic se obrací, vidíš na druhý břeh. Plakej si tiše do polštáře z pliše, to není žádný hřích. A možná už brzy překonáš krizi, odměnou bude tvůj smích. Pozoruj jen svůj dech, svět se ti vytrácí, zrak dovnitř se obrací, vidíš na druhý břeh. Teď už to víš, co všechno smíš, proč se bojíš jít ještě blíž, proč se bojíš jít ještě o krok dál. Takže jsme tu zpět, to bylo rychlejší, než jsem čekal, ta písnička. Doufám, že jste stačili odezřít, co tam na tom obrázku bylo. Tak trochu se to vztahovalo k té písnice, vám napovím. Ale někdo tady skutečně už reagoval, psal. Ono to nebylo zase tak lehké, jak to koukám. Ale věřím, že většina z vás to uviděla. Tak jo, Míro, já si myslím, že můžeme již začít, ano, s tím tématem, který tu máme a který je upgrade lidského hardwareu a softwareu. Takže povídej, o čem to všechno je, protože upgrade hardwareu, to znamená jako těla, jo, a softwarea jako vědomí nebo duše. No,
Dobrý, to je dost, myslím, široké téma. Takže nejdřív se omlouvám všem, kteří by považovali použití počítačové terminologie pro lidské tělo a mysl za jejich zneucení, ale tyto pojmy jsou použity pro účely článků, teda tohoto textu, dle mého názoru jako nejvhodnější podobenství. Určitě. Kromě toho se omlouvám, že používám anglické výrazy, ač nerad, protože si myslím, že ta neznáme, čeština... Ani české neznáme, že vlastně? Co no, se já nechalo třeba... říct? No, právě, no, to je... Měkké jako... zboží, software, měkké zboží. No. To je takový, jako měkké cíle, co používají ti naši politici a podobně, to se mi no, zdá tak taky. No, dal by se říct stroj a program, ale... a zase, jo. To zase a jsme učili. I to slovo upgrade je... No, taky asi by se dalo inovace. Myslím, no, ale to taky nebude české slovo. Že? Je to opravdu čeština, stará čeština s takovýma věcma prostě nepočítala, že se něco takového bude, takže vlastně ani nevznikly ty nové slova české. No jo, no, inovace, no, zase není české. Myslím si, že ani upgrade, ani hardware a software nejsou ani v angličtině nová slova, stará slova, takže je to podobné. Jasně, ale čeština se ty nezabývala a rovnou převzala ty anglické, že? Takže to jsme u toho. No. Lidstvo učinilo za posledních 100 až 150 let mimořádný pokrok v oblasti rozvoje vědy a techniky v rozvoji nových technologií. Když použiju počítačové terminologie, tak dochází ke stálým inovacím, obnově a upgradeům jak hardwareu, tak i softwaru téměř ve všech oblastech lidské činnosti. A to ještě, co nás čeká teprve. Dokonce se zdá, že se tempo těchto inovací stále zrychluje a převratné vynálezy volná energie, antigravitace a podobně nás stále ještě čekají. Mm-hmm. Tento vývoj významným způsobem změnil život podstatné části lidstva. Samozřejmě je potřeba vidět, že které části lidstva, že stále ještě na planetě, že je dost velká část lidstva, na kterou teda tyto až takový vliv nemělo, i když já mám pocit, že dneska už ta televize je skoro všude. Když vidíme ty nebohý imigranty z těch chudých zemí, který utíkají v těch rozedraných hadrech. Od značkových rozedraných hadrech. S těmi kamennými nástroji v rukou. Že? Ano, ano. Cihlami, jakými si takovou cihly s obrazovkou, takový zvláštní. No jo, no. I tam asi už to zasáhlo do značné míry. Teď je otázka samozřejmě, jak dalece a které tyto změny byly pro lidstvo pozitivní a které negativní. Nyní přichází ta zásadní otázka. Jak se za tu dobu, za těch 100 až 150 let, změnil lidský hardware a software, to zná to tělo a mysl. Mm-hmm. Obávám se, že nám nezbývá, než konstatovat, že se hardware nezměnil vůbec a software minimálně. Samozřejmě tato úvaha platí pro většinu lidí či pro průměrného člověka. Předpoklad materialistických, marxistických filozofů, že rozvoj výrobních prostředků a tím i dostatku prostředků nutných spokojenému životu víceméně sám o sobě povede i ke změně minimálně lidského softwaru, se ukázal jako nesprávný. Přiznám se, že i já jsem byl v mládí tímto názorem ovlivněn. Také jsem si uvažoval, že když se rozvinou výrobní prostředky a bude všeho dostatek, takže nebude důvod, proč by někdo měl trpět chudobou nebo nedostatkem. Jak už jsem tady mnohokrát opakoval, že jsem netušil, že někdo potřebuje mít v garáži 11 Rolls Royce.
Přestože dlouhá předcházející staletí, či spíše tisíciletí, nebyl život pro mnoho lidí vždy zrovna idylický, rozvoj vědy a techniky byl natolik pomalý, že nebyl v rozporu s rozvojem lidského těla a mysli. Dalo by se dokonce říct, že většina lidí během svého života ani žádný zvláštní rozvoj vědy a techniky vůbec nezaznamenala. Jo, protože dejme tomu, až v tom 19. století páry se něco začalo dít z tohohle pohledu. Tam předtím vylepšovali šavle a brnění a podobně a to bylo všechno. Základní motiv, přeháním to, ale v podstatě je to tomu tak. Základním motivem lidského hardwaru a softwaru bylo přežít a proto byly zaměřeny zejména z energetického hlediska na to, co nejvíce získat a co nejméně vydat. Můžeme to vidět v kategorii energie. To znamená získat co nejvíce energie s co nejmenším množstvím námahy. Mm-hmm. Rozpor mezi stavem vědy a techniky a stavem lidského hardwaru a softwaru však začíná být stále více zřejmý a možná by se dalo říct, že v podstatě ve všech oblastech. Pokusím se tuto myšlenku v následujícím textu rozvést hlouběji a budu se samostatně věnovat lidskému hardwaru a lidskému softwaru, i když je samozřejmě toto dělení pouze formální, protože se navzájem natolik ovlivňují, že je lze plně chápat pouze v komplexu. Pokud budu nadále mluvit o člověku, tak předpokládám průměrného člověka, to znamená člověka, jehož mysl a tělo je jakýmsi zprůměrovaným modelem většiny lidí takzvané západní civilizace. To potřebuji zdůraznit, protože skutečně mnoho lidí v Africe, v Indii, v Číně, tak se to tolik nehodí. Samozřejmě vůbec se to netýká těch takzvaných přírodních národů, ale otázka, kolik ještě je. V Austrálii aboržinci, něco v Amazonii, někde pygmejové snad v Africe, ale už je to ve srovnání s dobou před, dejme tomu, 200 lety velice zanedbatelné. Lidské tělo je nepochybně velmi složitý mechanismus. Dle informací, které jsem našel na internetu, obsahuje 75 trilionů buněk. Každá buňka obsahuje dědičnou informaci a má své důležité místo v lidském těle. Jenom ještě teda připomínám údaj, který mě opravdu fascinuje, že podle vědců v každé buňce, v každé vteřině se odehrává 100 000 chemických reakcí. Když si představíme 75 trilionů buněk, což je 75 krát 10 na 18 krát 100 000, to znamená, to je další 6 nul, no, takže 10 na 24 chemických to je reakcí. To je kvadrilion, že? Nebo jak se tomu se říká? Děje v těle, no, já už ani nevím. Ale... Myslím, že na 10 na 24 je kvadrilion, ano. Tak je to prostě neuvěřitelné číslo a je neuvěřitelné, jak to může všechno dohromady fungovat. Ono to asi funguje víceméně autonomně, ale ve spolupráci. No, ale ta představa, jako, jak je to dokonalé, jak samozřejmě, když my jsme každá se vrátili k tomu. Přece každá spolupráce je dokonalá, že? Bohužel tento systém spolupráci nechce, tak proto je to takto nedokonalý. Jakmile začnou všichni spolupracovat, tak se stává z toho dokonalá záležitost. Tělo to tak má. Já jenom jsem ještě chtěl připomnout, jsme se tady bavili o tom Darwinovi a o tom, jak se člověk vyvinul
z nějakých aminokyselin do tak dokonalého stroje, že tam probíhá 75, jak říkáš, kvadrilionů chemických reakcí během jedné vteřiny a všechno to dokonale funguje, tak to je opravdu ta příroda, která to věčnými stálými kombinacemi dokázala. No ale tak všechno je jedno ohromné vědomí a všechno je dílo vědomí a stvořitele na příslušné úrovni toho vědomí. Tak jsem si to ověřil, skutečně 10 na 24. je kvadrilion. Ne, tak ono to odpovídá, že trilion pak je a pak je 6 u 0 navíc je, když je to 3, pak je kvadry, že jo. Takže. Česky prý je to ale biliard. Kvadrilion je anglicky, tak. Takže to zase zmatek. Prý tady to píšou ve Wikipedii. Je bilion a biliarda, to je v češtině taky. To je právě, je milion, miliarda, bilion, biliarda, pak je trilion, triliarda a pak je kvadrilion. Takže to ne, to ne, to je, to není česky, to je prostě ten systém, já nevím, co mu říká evropský, ale Američani to mají jinak, že jo? Ano. Ježíš, jak se tomu říká? No, já to věděl, už to taky nevím, systém evropský, systém International SE, myslím, se tomu říká. System International SEčko, no, jasně. Ale už to taky všechno neplatí, to bývalo dřív. Dobrý. Takže každá buňka obsahuje dědičnou informaci a má své důležité místo v lidském těle. Posledních 50 let, o kterých můžeme uvažovat jako o době, kdy došlo k podstatným změnám ve způsobu života, minimálně takzvané západní civilizace, bylo však příliš krátkých na to, aby došlo i ke změnám lidského hardwareu, který by se přizpůsobil změnám ve způsobu života. Ve srovnání s průměrným člověkem uplynulých 10 až 12 tisíc let má dnešní průměrný člověk výrazně odlišný vztah, velmi zjednodušeně řečeno, ke způsobu příjmu a vydeje kalorií. A opět mluvím o tom průměrném člověku té západní civilizace. Dlouhou dobu bylo lidské tělo v souladu se základní strategií přežití zaměřeno na co největší kalorický příjem a na co nejmenší kalorický výdej. Zase mluvíme o většině lidstva, nemluvíme o těch špičkách, na které pracovali ty ostatní. V souladu s touto strategií člověk na jedné straně maximalizoval výtěžnost potravin a v případě, kdy byl dostatek, ukládal zásoby v podobě tuku na doby nedostatku. Na straně druhé minimalizoval vykonávané práce v tom fyzikálním slova smyslu a tím i minimalizoval výdej kalorií. Tato strategie lidského těla je v dnešní době v rozporu s přijímaným množstvím potravin, příjem kalorií a vykonovanou prací, výdej kalorií. Jenom ještě jsem chtěl upozornit, že mluvím o plných 10 až 12 tisíci let, to znamená po tom kataklizmatu, po té celosvětové potopě a zániku Atlantidy, po případě i dalších civilizací, které byly na úrovni, protože to zase byla, tam to samozřejmě bylo jinak, tam ta společnost byla, nebo ty vyspělé civilizace, protože tady s vysokou pravděpodobností byly nejen vyspělé civilizace, ale také i ty přírodní civilizace, tak u těchto vyspělých civilizací tomu bylo zase jinak. V součinnosti s neupgradovaným softwarem myslí dochází k tloustnutí populace a s tím spojenými zdravotními a dalšími problémy. Tady kromě toho, co jsem teď říkal, že není upgradovaný ten
software a hardware, tak tam samozřejmě ještě hrajou další roli. V tom hraje ještě příjem energií z kosmu, protože dopadají z energie velmi silné energie, které rovněž jako působí na lidská těla tak, že by nepotřebovali tolik jídla z potravin. Takže i proto dochází k tomu tloustnutí nebo té populace. A to je, myslím, že to je jako už celosvětový jev. Já jsem někde čet, že v současné době už výrazně více lidí umírá na obezitu než na podvýživu ve světě. Mm-hmm. Lidské tělo po tisíciletí zvyklé veškerou momentálně přebečtečnou energii ukládat do tukových zásob na doby nouze, tak činí i v době, kdy nouze, minimálně teda potravinová, již nehrozí. Připomínám si, že se stále hovoří o zprůměrovaném člověku. Já znám lidi, kteří mohou snít, co chtějí a nikdy nestloustnou. A naopak, že? Ano, no, který nejedí nic a tloustnou. Ano. Ne, jedna paní mi povídala, že pracovala z těch lidí, co jako nikdy nestloustla, co pracovala ještě snad za socializmu ve mzdové účtárně, kde bylo dalších 20 ženských a prostě musela odtamtud odejít, protože ona si tam k svačině si tam dala 3 housky a bramborový nebo vlašský salát a oni chudinky tam na ní koukali a ona netloustla. Tak ji vyštípali, že? Vyštípali, protože no na to má koukat, že? Přesně, tak jak věřím tomu. Jak plasec pe, netloustne. Oni držejí diety a... Věřím tomu, že ve společnosti žen to takto funguje. Mezi chlapama těžko, tam jim to jedno, ale ve společnosti žen věřím tomu, že ji vyštípali, skutečně. Tomu věřím. Ano. Takže lidské tělo po tisíciletí zvyká veškerou přebytečnou energii ukládat do tukových zásob na doby nouze, tak činí i v době, kdy ta nouze už nehrozí. Jak řešíme tento rozpor? Pokusím se nesmyslnost našeho řešení u lidského těla ukázat na připodobnění k automobilu. Mm-hmm. Vývoj šel dopředu a naše auta mají spotřebu místo 20 litrů benzínu nebo nafty na 100 kilometrů pouze litrů 5, je to příklad. Mm-hmm. A obvykle vykonávanou cestu 100 kilometrů do práce a zpět spotřebujeme nyní 5 litrů. Abychom stav uvedli do podoby, na kterou jsme byli zvyklí, to jest na spotřebu 20 litrů, tak bychom provedli úpravu motoru takovou, aby se spotřeba zvýšila zpět na 20 litrů, nebo bychom se snažili najet daleko více kilometrů, než potřebujeme k cestě domů. V případě auta nám to přijde nesmyslné, ale v případě lidského těla ne. Tak si vymyslíme způsoby, jak toho co nejvíce sníst bez ohledu na prospěšnost jedených potravin pro zdraví, co se týče kvality a kvantity, jak se co nejméně pohybovat, ale přitom netloustnout a zůstat zdravý. Všechny takové ty různé návody, jako sněste toho nejvíc snídani, méně k obědu, večeři nejeste a mnoho rozdělte si jídlo na mnoho dílů a podobně. Všechno to směřuje k tomu, aby jsme toho mohli sníst co nejvíc a přitom jsme netloustli. Ano. Všechny různé diety, co máme jíst, v jakém složení, že nemáme jíst ovoce s žádným jiným druhem potravy, sýry můžete jíst se zeleninou a nesmíte jíst s tímhle. To prostě je toho těch návodů, to nebudu unavovat. Tomu se říká dělená strava, že? Ale já si myslím, že tato fakt funguje, Míro, ta dělená strava. Aspoň na mě jo teda. Ale je to hrozný prostě jíst
třeba, já nevím... Samotný máslo, samotný chleba. No, to jako to dobře nejde. Prostě veškeré přílohy, které doplňují vlastně ten, to, jakoby to hlavní jídlo, no tak to nesmíš, no. A nebo jenom ty přílohy. No. Takový chleba se sádlem a s cibulí, jo, a teď si to rozdělit, no. A jíst váš chleba, váš cibuli, váš sádlo. No, ne, tak jako to jde jíst zvlášť, samozřejmě, ale v jednu chvíli. No. Že si kousnu kousek chleba. Ale já to říkám z toho důvodu, že se prostě vymýšlejí takové věci místo toho, aby jsme jedli méně. Aby se řeklo nežrat. Hotovo. Ano, aby jsme jedli. Ne, že ten systém je, jasně. Protože samozřejmě já to chápu, jídlo je potěšení. Ano. Jo? Ale jak si vymýšlíme to, jak toho sníst co nejméně, nejvíc, a přitom neslousnu. Ano, jo. To je pravda. Někde na to vymysleli dokonce i prášky. Nebylo to taky v Perličkách kdysi dávno, že jak docílit toho, aby toho člověk snědl co nejvíc a přitom se to v něm jaksi neakumulovalo, nestřebávalo ta energie. Jo, tak někde to vymysleli. Já si myslím, že to bylo i někde v Perličkách, Míro, kdysi dávno. Tak jo. Ta šlechta na to měla fintu, že si strkala peříčko do krku, že jo? Aby se vyzvraceli a mohli jíst dál a dál. Ne, tohle to bylo bez takových to nepříjemných záležitostí. Že prostě nějaký prášky a můžeš sníst, co chceš a ono to prostě tebou projde a vůbec si to netkne, jo? Takže a nebylo to projímadlo. No, to asi ne. No. Ne, tak to je právě to, o čem mluvím, že nedošlo k tomu upgradeu toho hardwareu, aby to tělo toho i míň chtělo, aby nás... Jo, samozřejmě, pokud člověk na sebe pracuje, omezuje to jídlo, tak se dostane do té situace sám k tomu, že už prostě víc nesní. Jo, protože si zvykneš ten... Říká se tomu, že se zmenší žaludek. Jo. Ano. Ale je to pravda... že prostě to množství jídla, co jsem jet, já nevím, před 30 lety bych dneska prostě za den nesnět. Já bych to, jo, jeden den, jo, to bych se přemohl třeba. Ano, přesně. Kdyby to bylo taky. Něco hodně dobrýho, jo, ale jinak už to nejde. Já to člověk už nemůže, jo. Skutečností je, že jídlo je droga a drogová závislost, tak, jak je to i u dalších drog, je podporována obřadními rituály. Mnozí lidé také jídlo, zejména sladké, berou jako drogu proti stresu, někdy i částečně nebo zcela vědomně. Je to droga, která ona dodá okamžitě energii. Jo? Takže když člověk je ve stresu, tak je to alkohol. Že jo? To je taky takový rychlý dodavatel energie, který člověka dostane do lepšího stavu. Upgrade toho lidského hardwareu by měl směřovat k přeměně odpovídající novému způsobu života v relativním dostatku energií z potravin, tepelných energií a relativní zbytnosti větší fyzické námahy. Což samozřejmě tam to dekompenzovat tím sportem, tím pohybem, to asi nemusím rozvádět, že to zdravé je. Mm-hmm. Ovšem je pravda, že zase třeba ten hardware jako taky se nedaří upgradeovat tak, aby pro někoho, aby ten sport snášel, že jo? No, tam je to možná otázka spíš toho softwaru, protože znám lidi, pro které sport je sprostý slovo. No. Jako vlastní. Televizní sport to je. Už ne, ale... To skutečně, ne, já naopak beru ten televizi a podobně, ten ostatní jako sprostý slovo sport, no ale na sobě toho taky moc neudělám. Takže já to mám jako všechno. No. Dneska, když odbočím, dneska jsem se byl projet na kole, protože v této době ta příroda je skutečně nádherná, ta barem, já myslím, že teďko, to je přesně teď je ta fáze toho podzimu, kdy jít do lesa, je to zejména listnatého, je to nádherný, jak to hraje všema barvama, když do toho zasvítí sluníčko, do toho
žluté, červené, zelené. Teď myslím si, že to je opravdu teď je to nejhezčí období, které záleží, jak dlouho vydrží. Teďko nemyslím na déšť, ale ono stačí, když přijde trošku nějaká vichřice a je to. A je to pryč, ale říkám, nechci vás navádět, možná, že jste všichni byli v lese v sobotu, neděli, přibylo nádherně, ale teď je opravdu nejkrásnější období a ještě stále rostou houby. Ano, Míro, já se tak mimochodem zeptám, jak bylo u vás přes den? Svítilo sluníčko? Až od asi 3 hodiny. Jo, no tak tady v Plzni vůbec. Tady se udržela ta no, na východě, ono to šlo z východu. Pohyb byl z východu. Jo. Mm-hmm. Takže dneska právě na východě republiky bylo celý den jasno. Až 25 stupňů a tady jsme měli 14. A tady to přišlo třeba do středních Čech, jo, to přišlo později. V Plzni vůbec. Úplně celý den tma. No, dobrý. To je nespravedlivý. Je, no, ale tak. No, třeba zase bude jindy jinak. Ano, jindy to bude zase ze západ. To ano, tak prosím. Takže, aby to ještě připomněl, jsem odbočil. Jak jsem již uvedl, nelze hardware a software oddělovat, protože otázka volby množství a kvality potravy a volby odpovídající fyzické námahy je již otázka v softwaru. I když otázka drogové závislosti na jídle bude zase spíše otázkou hardwaru, i když je to částečně asi hardware, software, což u toho třeba závislosti na alkoholu. Jo? Tam je ta takzvaná fyzická a ta psychická závislost. Mm-hmm. Jinak jsem ještě chtěl připomenout jednu věc, že někteří lidé už provádí upgrade lidského hardwareu a teď nemyslím jenom ti, co přecházejí na menší množství potravin, ale jsou známé, že už teda mezi námi existují bretariáni, nebo jak já říkám pranariáni, kteří jsou živi pouze z prány a už potravu nepřijímají. U nich asi už probíhá teda ten upgrade jak hardwareu, tak softwaru. Mhm. Mě to ještě zatím nějak je líto, že bych měl přestat jíst. Ano. Já většinou málo kdy jim nějak z hladu, většinou jim spíš pro radost z jídla, pro ano, chuť. Ano. Přesně tak, já taky nějak necítím, málo kdy cítím hlad, ale ta chuť je nepřemožitelná, bohužel. Nepřemožitelná, to je hezký slovo. Pro mě To je z nějaký reklamy, ne? Nepřemožitelná chuť nějakého výrobku. Je to možný. Já bych asi navrhl dát teď ještě písničku, to už tolik nemáme. Kdybychom dali ještě jednu písničku, ano. No, jde ještě na jednu, když tak, kdyby lidé se ozvali z dotazy. Malý noční jazz? No, to jsme snad ještě tady nehráli. Tak. Šup tam s tím, aspoň uvidíme, co to je. Takže malý noční jazz. Na chodníku osamělý zůstal jsem stát a přemýšlel, kam mám jít. Autobus mě vyplyv a já byl jsem rád, že už bez země jedou dál pít. Volným krokem vydal jsem se ulicí, která domovu mě měla vést. Něžné tóny piana tmu zdobící snadno dokázali mě. Pak pod oknem jsem stál, tiše poslouchal, jak někdo jazzy hrál a jen se bál, že skončí a já
budu muset jít zas dál, že skončí, a já budu muset jít zas dál. Když hodinu už jsem tam asi poslouchal, okno cvaklo nahoru, domů mě zval, a pak zase dál tě zrál, a pak zase dál tě zrál. La para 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 mama, a mama na nina, la para para para. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No, tak jste slyšeli druhou, celkem neznámou písničku od Míry Zelenky. Jak se vám líbila? No, to by mi zajímalo. Ale vy jste tam viděli i obrázek další, tak schválně, kdo z vás zjistí, co to bylo, protože jsem asi nedostal jsem žádný, ano, to ještě na minulý obrázek, a na tu ten jsem nedostal žádnou odpověď, to bylo tak složitý, no, tak uvidíme. Nechám vám ještě prostor. Ale my pojedeme dál, v našem dnešním tématu upgrade lidského hardwareu a softwaru a slyšeli jste, že můžete, kam můžete volat, případně se ptát, nebo když už zavoláte, tak se asi zeptáte, že? Tak, Míro, ty můžeš zatím pokračovat dál, protože já se kouknu, jestli tu nemám někde v mailech nějaký dotaz, nebo nějaký poznatky, nebo cokoliv. Mezitím můžeš zatím mluvit. Ano. Tak, prosím. Obdobná situace je rovněž v oblasti stresu. Tělo se při stresu připravuje tak jako po tisíciletí aktivací energie, která by měla umožnit rychlou a energeticky náročnou reakci na stres, to znamená boj či útěk. Samozřejmě je tu ještě teda reakce mrtvý brouk, ale vesměs teda jsme se ten, při tom stresu se to tělo aktivuje, vyplavují se ty látky, které nám mají napomáhat rychle reagovat a energeticky třeba ten útěk nebo boj nás podpořit. Protože však při našem běžném stresu, což znamená, že nám vynadá šéf, nebo manželka, nebo manžel, nebo něco podobného, někdo se na nás utrne v obchodě, při tomto běžném stresu nedochází v 99% k většímu energetickému výdeji při boji či útěku. Nevybitá energie, která se ještě ke všemu z určitého úhlu pohledu nedá nazvat kladnou, protože je připravena na boj, v nás zůstává a při dlouhodobých či často opakovaných stresech působí škody na zdraví psychickém i fyzickém. Také zde by upgrade lidského hardware měl směřovat tomu, aby při běžném stresu nedocházelo k aktivaci energie, protože běžné životní situace, tyto stresy vyvolávající, nejsou životu nebezpečné a aktivace energie je zbytečná.
Dokonce bych řekl, že v těch interpersonálních vztazích je nebezpečná tato aktivace té energie, protože potom bohužel často dochází, že při tom stresu ten člověk potřebuje tu energii vybít a dochází potom k té agresi. Ať už je to agrese ve formě křiku nebo dokonce fyzického napadení. A není to výjimečné, že je to dost často při výchově dětí, kdy, nebo i těch domácích zvířat, kdy to kárání dochází. Tam je to právě to nejhorší i pro to dítě, když je vlastně byto v afektu toho rodiče, protože ono to potom nechápe. Ono vnímá ten afekt toho rodiče, ten vztek, a nemůže to tím pádem chápat jako výchovné. Takže i tady by se teda ten upgrade lidského hardwaru a softwaru mohl zlepšit v tom, že bychom takto nereagovali, tak jak toho stupně, které už vyšší civilizace, myslím mimozemské civilizace, ale jako dosahují, ale samozřejmě jsou i bytosti na zemi, nebo někteří lidé, které dlouhodobou prací na sobě, u nich nedochází k té aktivaci energie, takže při tom stresu, takže si ji nepotřebují vybít na někom. Jinak bych chtěl ještě upozornit, že ono pro tím stresem připomenout, že stres je pro nás to, když skutečnost neodpovídá tomu, jak bychom si představili, že by ta skutečnost měla vypadat. My potom té skutečnosti posíláme energii, nemáme ji, a tak je jedna z těch forem, kromě toho vybití, je, že přitom to je aktivace energie jako fyzické. Takže potom si to vybíjíme na někom druhém, nebo se snažíme z něj tu energii vyrvat. Nejen lidské tělo, ono, já bych ještě upozornil, oni jsou to v podstatě, dalo by se říct, jako dva druhy energie. Jo? To je ta aktivace energie, ten adrenalin, který se nám vyloučí při případě toho stresu, kdy očekáváme ten boj či útěk, je něco jiného než ten náš stres psychický, kdy my tomu rozporu mezi tím, jak já je skutečnost, jak si ji představujeme, tak tomu energii tam posíláme. Takže máme přebytek adrenalinu a nedostatek té mentální energie. Což potom vyučenou vyústí v to, že si tu energii vybíjíme na někom a tím se snažíme dostat zpátky tu nedostatek té psychické energie a uvolnění toho adrenalinu, který se nám tam nahromadil. Nejen lidské tělo bylo zvyklé na neustálý nedostatek a proto se podle toho chová i v dnešní době, když už nedostatek není. Obdobně je na tom i lidská mysl, která na dlouhodobý nedostatek téměř ve všech oblastech reaguje obdobně, to jest vytváření v dnešní době zbytečného přebytku. Lze tím vysvětlit i ten fenomén nakupování pro nakupování, hromadění zbytných předmětů, někdy v neuvěřitelné množství. Často až psychicky patologické vytváření zásob nespotřebovatelných statků, tím nemyslím jenom potravin. U těch potravin se to projevuje tím, že podle nějakých statistik snad se 60% jídla v té naší takzvané západní společnosti vyhazuje. Takže vytváření těch zásob nespotřebovatelných statků, které nelze vysvětlit žádnou normální motivací, má negativní vliv na životní prostředí, ale i na celospolečenské vztahy. Jinak u toho jak se té nemoci dneska říká, shopping, jo? To nakupování pro nakupování. Já jsem se na to díval u konkrétních bytostí
a celkem v těch případech, které jsem měl možnost jako nějak, jak bych řekl, prozkoumat, tak to byli lidé, kteří v minulých životech trpěli nedostatkem. Jo? Prostě nedostatkem jídla, nedostatkem oděvu, prostě absolutním nedostatkem a proto si to kompenzují v tomhle životě. Že se snaží prostě si vytvářet zásoby šatů a jídla a má to vliv i samozřejmě i do určité míry i na tu tloušťku, protože jedí toho víc, než by potřebovali, protože je tam stále někde v podvědomí z toho minulého života v tom osobním morfogenetickém poli je uložen ten strach z toho nedostatku. Samozřejmě, jako i v mnoha ostatních případech, si myslím, že v tomto případě by mohla pomoct regresní terapie. Tím nechci říct, že veškerá obezita se dá léčit regresní terapií, ale myslím si, že některé formy toho shoppingu, jo, toho nakupování a toho přejídání by se daly řešit tou regresní terapií, kdyby si člověk prošel v tom minulosti tím nedostatkem a tím pocitem toho nedostatku, který tam měl a uvědomil si, že už se toho netýká v tomhle životě. Pokud by mohl vzniknout pocit, že se to netýká tolika lidí, tak jen upozorňuji, že nejspíše to bude dáno tím, že tolik lidí nemá k dispozici dostatek finančních prostředků k utišení nákupní horečky nebo té nemoci. Ale ono se to projevuje u těch, jako u těch úplně nejchudších, kteří bojí o to, aby měli, co, myslím, že i v naší společnosti jsou tací, ta situace je taková, že jako přemýšlejí, co budou jíst a kde budou bydlet a co budou mít na sebe, tak i v té takové, ty o něco vyšší té skupině nebo té střední, tak prostě se to projevuje nákupem třeba velice levných věcí, jo, ale velkého množství. Ne, tak je to, u žen se to projevuje třeba v šatech, jo, že mají spoustu klidně i z bazaru nakoupených věcí, mají hodně, protože oni mají potřebu nakupovat. Je to taky závislost, jo, nebo by se to dalo říct, no, fobie není správný slovo, ale je to prostě z toho minulého života přeneseno v tom osobním morfogenickém poli, protože tehdy neměli za co nakupovat a když trochu měli, tak prostě tak okamžitě nakupovali jídlo nebo šaty, takže se jim to přeneslo. Což samozřejmě také má vliv na tu současnou situaci. Takže i když je známo i dost případů, kdy se tento atavismus projevuje i u věcí finančně snadno dostupných, to znamená, že se nakupuje cokoliv, třeba ty nejlacinější rohlíky a koupí se jich hodně. I když se potom vyhodějí třeba, jo, protože se to nesní. Ne každý má doma slepice, ty spasou všechno. Takže tam nikdy nejsou přebytky na vyhození do popelnice. Jasně. Dřív bývaly prasata, ale to už dneska přece jenom tolik lidí si teda vepříka doma nechová. A ty slepice ještě občas, jo. Jo, ty tak jsou. Vzpomněl na Zdenka Ponerta, který tam vlastně poustevničí, dal by si říct, u Vltavy, si tam pořídil taky slepice. Tak kdybyste někdo měli přebytky nějaký, přineste mu tam pro jeho slepice, má jich tam asi 9, pro jeho slepice k Vltavě, k dobráníku. On má od nich potom vajíčka, takže přineste mu to tam. Když v Praze mít nemůžete, on je tam má. Ten, tak mi to napadlo. Další významnou oblastí je moc, která sloužila dlouhou dobu k naději na lepší život a delší přežití. Boj o moc a životní prostor mezi lidmi, kmeny, národy či dokonce ideologiemi byl často bojem o přežití
nebo v lepším případě, což je samozřejmě otázka názoru, bojem o svobodu. Poražení buď nepřežili, nebo se stali otroky. Atavismus boje o moc je stále patrný, například i v rodině, přestože se již všechny konflikty neřeší pomocí velkého kije. Ale jak vidíme na současné situaci, no, tak řeší daleko, se stále. Řeší se stále, no, přesně. No, tak. Je to tak. Tak je to nastaveno. Vzhledem k možnosti využití nových technologií boje jsou následky násilného řešení konfliktů daleko katastrofálnější, a to nejen pro lidi, ale i pro život na Zemi. Když se vracím do té historie, mně se nejvíc líbilo, když se potkali dvě vojska, vyjeli dopředu králové, ty se utkali a ty, co ten král, co vyhrál, tak vyhráli. Nemuselo kvůli tomu padnout stovky a tisíce vojáků a podobně. No. To si kde viděl? Na co by potom bylo to vojsko? To tam mohli přijet jenom rovnou králové, ne? To potom by nepotřebovali vojsko. Bylo to v nějakých... fantastických filmech. No, fantastických. Ne, tohle bylo zrovna, co mě napadlo, co jsem viděl, tak to bylo v Troji. Aha. Jak byla Troja, jak tam hrál Brad Pitt, myslím, že hrál Achilla. Mhm. Dobře. Neméně důležitý je faktor minimální a zcela nedostatečné změny lidského softwaru z pohledu zkvalitnění etických, morálních či duchovních vlastností tak, aby byly aspoň relativně v souladu s rozvojem vědy a techniky. Což je asi nejtragičtější nebo nejhorší z toho, co jsem zde vyjmenoval, protože i když bude většina lidstva obezní, tak to není zdaleka taková tragédie, jako když se většina lidstva vybije v atomové válce, popřípadě v jiných způsobech sofistikovaných boje, teda sofistikovanými zbraněmi. Takže to je asi nejdůležitější, že lidský software, to zná lidské mysli, nedošly ke zkvalitnění z pohledu těch etických, morálních či duchovních vlastností. Tam zdaleka to nestačí teda té rozvoji vědy a techniky. A to je také možná jeden z těch důvodů, nebo možná hlavní důvod, proč jsme ještě nedostali od spřátelených nebo k nám spřátelsky se chovajících mimozemských civilizací některé technologie, které by nám výrazně usnadnily život, ale bohužel by také se dali využít k tomu, aby nám ho většinou zkrátili. Mm-hmm. V důsledku toho, že je lidstvo stále s vážnou hrozbou sebedestrukce, válkami či zničením životního prostředí, což se samozřejmě děje. A teďko nemluvím o globálním oteplování, aby mě nikdo nechyt za slovo. Ale že si ničíme, že bychom si měli vážit životní prostředí, že bychom měli učinit mnoha opatření k jeho zkvalitnění a zachování, o tom není sebemenší spor, ale nebo se menší pochyb. Ale otázka je, co si pod tím představíme, a když tady nastolíme nějakou klimatickou hrozbu v podobě oteplování globálního způsobený lidstvem za účelem úplně jiným, než zachovat životní prostředí, no tak to je prostě úplně jiná otázka. Zvýšené nebezpečí v tomto případě je dáno tím, že k realizaci této sebedestrukce není potřeba mnoho lidí, ale stačí pár psychopatů na rozhodujících místech v hierarchii. Situace je o to horší, že jejich jména nejsou dost často veřejnosti ani známa. Právě díky tomu té rozvoji té vědy a techniky a nedostatečnému rozvoji toho lidského
softwaru. Situace v otázce lidského softwaru a hardwaru je o to složitější, že ti, kteří mají tu možnost či moc vzhledem k svému postavení v té lidské hierarchii působit ve větším měřítku na jejich upgrade, na tom nemají žádný zájem a jejich mediální podpora naopak směřuje k udržení a možná i zhoršení současného stavu. Výjimkou je možná teda částečně pouze obezita, kde zdravotní informace doporučují její omezení, ale téměř vše ostatní je ve společnosti nastaveno k její podpoře. Té obezity teda, že jo? Protože zdravotní informace říkají, ale veškerá reklama neustále na všechny sladkosti, alkoholy a podobně a všechny možné varianty jídla a potravin rozhodně nesměřuje k omezení obezity. Zdá se být v poslední době, a to ještě teda, to jsem jenom ještě v takových těch méně negativních věcech, jo, protože kdybychom se bavili o zdravotnictví, kde je ta reklama zaměřená na očkování, pojídání všech možných druhů prášků a drog, protože jinak se tomu nedá říct, tak tam je to opravdu velice masivní a jestli někdo pochybuje o tom, že očkování má nepříznivé účinky na lidský software, zejména dětí, včetně teda všech možných léků, co dokážou teda léky zejména na, jak bych to řekl, v uvozovkách zlepšení psychického stavu, co dokážou s lidma udělat, no tak to je opravdu, pokud někdo o tom pochybuje, tak si myslím, že je to, buď to je za to zaplacené, anebo teda je tam velká neznalost těch věcí. Tam je zajímavá ta situace, kolik se v poslední době vymýšlí psychických chorob, na které je dobré dávat prášky, že jo? Léky teda. U těch dětí je to úplně fascinující, jak prostě já vzhledem k tomu, že dostávám často žádosti o pomoc, vidím, to je opravdu strašný, jak prostě dítě, které je neklidné, tak dojdou s ním psychiatru a šup, už má prášky. Jo? Malí děti. To je fakt jako tragédie, když člověk jako má trošku představu, co s těma dětma ty prášky udělají, ale i s dospělými. Jo? Já když jako kolikrát čtu kolika všemi možnými lékařskými procedurami ty lidi prošli, co všechno bych zkoušeli. Jo, ale myslím z té chemie. To je hrozný. Jo. Já si myslím, že jedině ta lidská mysl, ta víra v ten placebo efekt dokazuje to, že těm lidem to zdaleka tolik neubližuje. Zdá se být v poslední době stále zřetelnější, že upgrade lidského hardwaru a zejména softwaru je nutnou podmínkou pro zachování kvalitního a důstojného života většiny lidí. Obávám se, že je stále velké množství lidí, kteří potřebu této změny necítí, nevědí o ní a mají z ní strach, či ji dokonce jednoznačně odmítají. A oni vidí, bohužel teda, no, vidí šanci, že když se zvolí někdo jiný, takže se všechno zlepší. Akorát, že se tam zvolí nějaký jiný člověk, jak už jsem tady říkal, jedna paní mi na semináři žádala, abych udělal meditaci za odstranění Babiše. To by pomohlo. Nemyslím fyzické odstranění, myslím jako ano, aby tam přišel někdo jiný, kdo tam bude dělat to samé. Tak. No to já jsem si potom, právě to mě jako podařilo jí vyvést z toho, z té toho, když jsem zeptal,
kdo místo něj, a protože neuměla odpovědět na tuto otázku, tak prostě potom od toho požadavku ustoupila. Ano. Ale to je právě to, že ty, bohužel, přestože se tady snažíme dostatečně, že si myslím, že se musíme změnit my, že nestačí vyhrát někde volby nějaký, tak je problém, že ta velké množství lidí stále skutečně necítí potřebu té změny. Míro, dokonce asi nevědí a mají z ní strach. Jo. Ano, to je asi tak, že se skutečně musíme změnit my, protože představte si to, že by vyhrál někdo jiný, kdo by to chtěl změnit. Ale jak on to může změnit? To by musel chtít po vás, abyste se změnili. Rozumíte? A to by se vám nelíbilo. Jo? Tak proto je lépe, když se změníte vy sami a pak už nebude potřeba nikdo, kdo by to po vás musel chtít. On to prostě nemůže změnit, nemůže říct, chovejte se jinak, nebo nežerte, když se bavíme tady o tom. To je tady třeba volá posluchač, nebo píše posluchač ze Slovenska. Jednou se mi ptalo víc lidí, jak se mi podařilo schudnout, čili ne schudnout česky jako o peníze, ale zhubnout, ano. Slovensky to je schudnout, to má trochu jiný význam, to je zajímavý toto. Každému jsem odpověděl, že jsem začal jíst, proto se mi povedlo jaksi se spadnout. No, koukali na mě jako prej vyvoraní, ale pak jim to došlo, když jsem jim říkal, že jsem předtím teda přestal žrát a začal jsem jenom jíst. Tak pak jim to došlo. No takže asi tak, to je ono. Nechtějte po někom, aby chtěl po vás, abyste se změnili. Udělejte to sami. Protože když to někdo po vás bude chtít, tak vám to bude velmi vadit. Ano, to je velmi jednoduché toto, protože ten někdo nemůže vás změnit. Protože my jsme to, kdo tvoříme tuto společnost, ne oni. Oni jenom dělají to, co si přejeme. A přejeme si to proto, protože dokážou vám to vnutit, abyste dělali to, co oni chtějí. Takže je to takový zacyklený, takový navzájem propojený. No. Jiro, je to tak, nebo myslíš, že to je jinak? No, určitě. No. No. Tam je samozřejmě jeden velký problém spočívá v tom, že spousta lidí si řekne, no ale co tomu pomůže, když se změním já? No jistě, no. Když ti ostatní se nezmění, že jo? No, jo. A tím pádem, když si řekne, já se nemá smysl, abych se měnil, protože to nic ničeho tím nebude dosaženo a řeknou si to všichni, no tak to nikdo pak neudělá. No. Každý musíme začít od sebe, nedá se nic dělat. Ale oni chtějí, aby to udělal někdo za ně. Aby já nevím, aby změnil ty ostatní a oni potom, aby se nemuseli měnit, nebo já fakt nevím. Je to takový trošku není tak, jako, pochopitelný, že nepochopitelný. Ne, já myslím, že to ty lidi tak nevnímají, jako že by oni se nemuseli měnit, ale oni mají pocit, že je to zbytečné, když se změní oni, pokud se nezmění všichni ostatní. Že? No a právě proto... Ne, že by se už nepotřebovali změnit, jo, když se budou všichni měnit, tak to já taky, protože přidám. Pak to má smysl. No jo, když se budu měnit jenom já, tak to smysl nemá. Jo? To znamená, měl by přijít někdo, kdo by všechny přesvědčil, že se má změnit. Vyšel by zákon, to by bylo nejlepší. To by se jim ale nelíbilo, že jo? Vyšel by zákon, že se mají změnit. Že se mají změnit. Tak. Třeba by tam bylo, kolik hodin denně se musí meditovat, kolik hodin denně se má posílat energie ze srdeční čakry. A takového a politika... A kdyby to nedržoval, tak by dostal pokutu. A takového politika byste tam chtěli, aby tam přišel, aby vám řekl, co máte dělat, jak se máte měnit? Takového byste chtěli? Já myslím, že spousta lidí by jo. Já tě neslyším. Že si myslím, že spousta lidí by chtělo takového politika. Já vím, ale jestli by ho respektovali potom. Ale já myslím, že i by se našli. Jo? Že by se našlo, ale kolik? Ano. No, ne, já si nemyslím, že by těch lidí bylo málo. Hmm. Mnoho lidí jako má pocit, že samozřejmě teďko musíme přiznat jednu věc, že tu mnoho lidí je, kteří už na sobě pracují, kteří tu změnu chtějí zrealizovat od sebe. Ale já věřím tomu, že mnoho lidí cítí velice silnou potřebu
změny celospolečenské a když by byli přesvědčeni, že všichni ostatní se budou měnit, že by byli i sami ochotní se podřídit, protože už jako skutečně opravdu velké množství lidí cítí, že takto ta společnost nemůže pokračovat. Mm-hmm. Takže by byli ochotní i pracovat na sobě, ale bohužel si často říkají, no ale to nemá smysl. Mm-hmm. Čemu? Dokonce se toho bojí. Dokonce mm-hmm. se bojí pracovat na sobě, protože si řeknou, ano, já budu ten lepší člověk, já budu všem pomáhat, budu jako na všechny milý. A jak to dopadne? Začne s tím a druhý den se nasere, protože se mu to neoplatí. Ale bojí se toho, že na tom prodělá. No jistě, protože... Jo, protože říkám, když se přestane rvát o to zrno, ano, tak zůstane... Tak prostě se bojí to, že vlastně ho mít nebude. Ano. Když se nebude rvát o ty peníze, když bude ke všem vlídný, střícný, tak se bojí, že na tom jenom doplatí. Takže kdyby věděl, že všichni budou pracovat na sobě, aby byli vlídní a vstřícní a tak uvidí to taky kolem sebe, tak by pracoval taky. Mm-hmm. Ale takhle se bojí. Mm-hmm, mm-hmm. No ale a jaký je z toho východisko? Bohužel se nedá nic dělat, ale musíme začít u sebe, každý. Takže východisko je začít u sebe. Nikoliv dostat k moci někoho, kdo by takto začal uvažovat. No to by se stejně nepovedlo, že jo? Takže... No právě, protože to není jenom naše záležitost, ale jsme vlastně zařazení ve společnosti jiných států, jiných společenství, jiných dravců, jak se to říká. Já myslím člověk. I v rámci téhle republiky, že no. Nebo republik našich, no. Dvou, že by to byl problém. Který by to prostě neumožnili. Ono by ani nebylo možné takového člověka tam dostat, protože tolik lidí ještě, kteří jsou schopni toto chápat, že to jde tímto způsobem pouze, není. Čili není možné, aby se dostali do těch míst, kde by měli možnost to nějakým způsobem změnit. Takže musíme začít od sebe. Až nás bude tolik, abychom dokázali tam dostat nějakého toho vyvoleného, kterýho tam zvolíme, aby začal dělat toto, no tak pak možná tuta šance je. Ale to znamená začít u sebe, protože my jsme ten impost. Já si ale myslím, že když my se změníme... Tak už to není třeba. Tak už tam nebudeme potřeba samozřejmě dostat toho vyvoleného. Samozřejmě, ale tohle to jim nesmí říkat, oni to nějak nechápou, ty lidi. Takže ano, přesně tak, už by to vůbec nebylo potřeba, protože jakmile se změníme, tak to... Ale berme to teda tak, že když teda chcete pořád jít volit a myslíte si, že to má smysl, tak se zkuste změnit a dostat tam člověka nebo stranu, která bude tu změnu opravdu chtít, ale opravdovou. Nikoliv to, co oni teď říkají. To je jenom všechno zastírání takových věcí, ale nic vlastně se nezmění. Kdy to vidíte dobře, se nic nemění. Nikde. Nikde. No to jenom boj o moc a o peníze. Tak, přesně vůbec tak. Vůbec o změně nemluvil, přesně. Oni žádnou změnu nechtějí. Přesně tak. Ta změna by byla na obtíž jim, protože oni by potom nemuseli mít takové možnosti, jako mají dnes, že jo, nás odrbat a nám vládnout. To by dost dobře nešlo. Já bych ještě stále zdůrazňoval jednu věc, že když my na sobě začneme pracovat, tak ovlivníme to okolí, jo? Jak já říkám... Ta změna toho prostředí nastane. Staňme se... lidé se ptají, jaký by mohli mít v životě úkol, protože cítí, že by tu něco měli udělat, protože je to čas na změnu, chtěli by pomáhat, chtěli by tomu napomoct. Je jeden nádherný úkol stát se láskyplnou zářící bytostí. Ano, a to je ta změna. To je úkol, který může realizovat každý a ovlivní sebe, své okolí a pak se přidají další a řetězovou reakcí se tahle společnost promění. Ale ano. Musí se znát, kromě toho stát ještě něco jiného, protože kdyby to šlo jenom takhle, tak bych se asi toho nedožil. Míro, já bych neřekl, protože ty jednak ještě budeš žít hrozně dlouho, protože žiješ tak, jak žiješ, ano. Ale jednak, ty víš dobře, že to všechno probíhá ve kvantových skocích po logaritmické
úrovni. To znamená, ono určitě furt vypadá, že nic, pořád nic. A mně se o tom nesmí moc mluvit, že o takových věcech. Takže to vypadá, že nic. Ale ono to roste. Ono to roste, to vědomí toho lidstvo v tom morfogenetickém poli, to stoupá, ta energie, to vědomí toho. A najednou to dělá šup, skok. A je to tu. A ne, věřte mi, že to nebude tím, že tam zvolíte místo Kašpárka Máničku, jo? Ale to opravdu tak to nebude, tím to se nestane. To se stane bez vlivu voleb jakýchsi, ano? Ale tak. Co bychom tam zvolili Hurvínka, tak by to pomohlo. No, tak říkám, no. Tak Máničku. Špejblu už tam bylo dost. Špejblu už tam bylo dost. Hurvínek, Manička, Kašpárek, všechno tam může být, je to furt stejný. Ale já bych ještě řekl, které mám, se blížíme ke konci. Ano. Co když jsem teď mluvil o té změně, jo. Jediná změna, která by byla realizovatelná bez jakýkoliv náročných opatření, to jest omezení příjmu potravy na 40%, zejména masa, by mělo ohromně kladný vliv na životní prostředí i zdraví lidí. Mhm. Tak. Mm-hmm. Tak a já to přečtu ještě na závěr. Člověk by si měl uvědomit, že vše, co vidí ve vnějším světě, včetně lidí, zvířat, rostlin a podobně, je pouhou projekcí jejich mysli. Takže je jenom jeden, který je vším. Ten, když se změní, změní se i vnější prostředí. Takhle, kdyby to bral každý, tak je to tu hned. Protože každý je vším. Ano, rozumíme si. Ano, velmi, velmi dobře. Toto, kdyby si uvědomili lidé, je tu změna okamžitě. Ale naprosto okamžitě. Tak, děkuju moc, Miro, za dnešní pořad. Bylo to fajn, to se mi líbilo dneska. Jsem si trochu aktivně k tomu přidal. Doufám, že zase nedostanu po právu vynadáno, že jsem do toho moc kecal tě. Snad ne. Takže ještě jednou moc díky. A zase, Miro, za týden předpokládám, že se tu sejdeme na svobodném vysíleči. Děkuji moc, měj se krásně, ahoj, tak ahoj. A vy, vážení posluchači, taktéž se loučím. A zítra u pořadu středa, já už řekl, nevěděl, který to je, středa debat je třeba Jirka Černohorský a Pavel Krejčí. Takže to bude dávka. Víte se hezky. Tak já se také rozloučím. Naschledanou, dobrou noc. Ano, naschledanou. Zajímavé.